be alive if you can do deadlift. Aspoň takhle to říkal Jon Paul Sigmarsson při jeho populárních a velmi brutálních sériích mrtvých tahů. Takže dneska se podíváme na mrtvý tah v mým pravidelným seriálu Technika v 5 minutách. Tak, máme tady klasickou činku na mrtvý tah. Je to jak powerlifterský cvik, tak strongmanský cvik. Je to jeden z nejanaboličtějších cviků. Nebojte se slova anabolický, znamená to, že po něm budete růst, prospívat a budete prostě silnější. Takže pro mě král všech cviků mrtvý tah. Postoj. Velice důležitý, jak si k čince stoupnete, protože vám jde o stabilitu. Doporučuji stát 5 až 7 cm od ní, aby činka, když propadne dolů, tak byla zhruba v polovině vašich chodidel. Co je ale důležitý, musíte přilepit holeně k čince. Takže přilepíte holeně k čince a musíte stát stabilně. Představte si, že máte v rukou třeba 350 kg, fouká vichřice, je tsunami a tak dále, a vy pořád musíte stát stabilně. Tak, co je důležitý, tak je to, aby špičky šly mírně do stran. To tady jde krásně vidět, jo, abyste neměli špičky takhle u sebe, ale aby špičky šly mírně do stran. Ještě je přípustné, abyste stáli takhle vlastně úplně rovně. Tím, že vytočíte špičky do stran, ale aktivujete víc hyžďové svalstvo a hyžďové svaly jsou jedny z nejsilnějších na vašem těle, takže doporučuji, abyste to udělali. Tak, co se týče šířky postoje, tak jsou tady různé rady, jak na to, kde si co si. Držte se pouze rady té, aby vám to bylo příjemné, abyste měli velkou stabilitu, takže radši stojte víc na široko, než abyste stáli takhle s nohama u sebe. I když tak někteří lifteři taky tahají. Brian Shaw třeba říká, že musíte mít velice stabilní postoj, jak kdybyste chtěli vyskočit na bednu. No. Tak, co se týče úchopu, tak doporučuji co nejblíž k nohám. Takže když stojíte vlastně takhle, chytíte se těsně za nohou. Neděláte zbytečně široký uchop, ani moc úzký, abyste palcem si zavadili o hole. Další věc, která je hodně důležitá, tak jsou 3 druhy úchopů. První je klasický nadhmat, nebo double overhead, kdy vlastně palce držíte takhle, nevím, jestli to bude vidět, jo? Palce držíte vlastně takhle těsně na ukazováčku, jo? A takhle nějakým způsobem mačkáte osu. Tohle je klasický nadhmat. Ukážeme si další úchop, který se jmenuje střídavý. To znamená, že jedna ruka se vystřídá do podhmatu. Jo? Může to být buď to levá, nebo pravá. Doporučuji toto střídat, protože jinak si vybudujete hrb na jedné straně trapézu a na druhé nebudete mít nic. Ještě existuje třetí úchop, který používají hodně spěrači, jmenuje se zámkový a je to vlastně na palec. Jo? Ono to tady nebude úplně asi ideálně vidět, ale chytíte osu tak, že palcemi obejmete. To sami uděláte i na druhé ruce. Tak, teď už víte, jak se k čince postavit, jak činku chytit a důležité je nastavení neboli setup těla. Je tady několik důležitých věcí, které nesmíte opomíjet. Spěrači a powerlifteři dělají mrtvý tah jinak. Já, jelikož pocházím z powerlifterské rodiny, tak dělám powerlifterský styl mrtvého tahu, zvednete tak mnohem víc a je tam benefity v tom, že zapojujete rovnoměrně nohy i záda. Tak, základní pravidlo říká, že ramena nám nikdy nesmí takhle před činku. Ramena musí za činku, čili zatlačit vlastně těžiště a zadek dozadu. Jo? Ramena mám za činku. Další důležitá věc, že mezi pravou rukou, levou rukou a mezi lopatkama mám tužky. Představte si, že tam mám tužky a snažím se zmáčknout vší silou, tím se mi hodně srovnají horní záda. Takže zadek dozadu, tužky na sobě, dívám se asi 3 metry před sebe, nadechnu se, tu poholení a jakmile přecházím kolena, tak udělám takový správný pohyb pánví dopředu, takzvaný příprc. No. Velice důležité je, aby si každý našel svůj styl, kde ho nic nebolí, kde se mu tahá nejlíp, aby se cítí nekomfortně. Já mám takovou tu svoji zvláštní prosedatou techniku. Ne vždycky to funguje, ne vždycky mi to sedne na 100%, ale je to pro mě asi takový nejlepší řešení, protože jsem schopný zabrat vlastně ze spodu víc přes kvadriceps, to jsou přední stehna a šetřit hamstringy, které mám snadno. Pokusím se vám to ukázat. A tady s tou dětskou váhou. Takže zase činku na holeně, chytím. Důležitý u mrtvého tahu je několik bodů.
Nejdřív činka musí být v kontaktu s vaším tělem pořád, od začátku tahu po jeho konec. Ramena teda za činku a musíte se snažit ze začátku leg presovat zeměkouli. Nejenom tahat činku ze země jako řepu, takže hodně používám nohy, hlavně v první fázi. Další věc, další zlozvyk je konec mrtvého tahu, ten si teďka ukážeme. Neměli byste ho dělat do takzvané hyperextenze, měli byste se pouze narovnat. Mrtvý tah končí tehdy, když máte napnuté nohy, ruce a trup, takže ukážeme si. Takhle, ne. Tohle už je vlastně hned pátý opakování, že čínka vám poklesne. Alfa a omega u všech cviků, nejenom u mrtvého tahu, je dýchání. U mrtvého tahu byste rozhodně se měli nadechnout buď to nahoře, nabrat co nejvíc kyslíku, rychle se chytit a zatáhnout, nebo se nadechnout tady dole a vydechnout až tady nahoře. Nikdy nesmíte vydechovat, dejme tomu tady u kole. Stane se to, že vám činka spadne tím, že se vám vlastně povolí tonus ve svalech. Takže doporučuji se nadechnout tady v této pozici, zatlačit nohama a vydechnout nahoře. Další velká neznámá u mrtvého tahu je, když jdete na počty opakování, tak víte sami, že se to dá jet několika způsoby. První technika je touch and go, kdy vlastně se dotýkáte podložky, jemně ťuknete a jdete nahoru. Jo, ukážeme si, tady něco takového. Tahle technika není povolená na žádných strongman závodech, protože si pomáháte, odrážíte se o podložku. Klasický mrtvý tah, když jdete na počet opakování, tak by vždycky měl ležet na zemi a měli byste ho rozjíždět ze země. Pak existují ještě různé alternativy, že si vynesete činku ze stojanu, odrazíte od země a zvednete. To nejsou mrtvý tahy, to jsou živý tahy, na to pozor. Tohle jsou všechno alternativy, které většinou používají kulturisti. Pokud jste siloví sportovci, tak touch and go, zařazujte maximálně pro zpestření a jinak jezděte činku vždycky z mrtvé pozice ze země. Nejčastější chyby, a na co si dávat pozor u mrtvého tahu. Tak, začneme slabým uchopem. Držíte činku v konečkách prstů, rozhodně činku držet v celých dlaních. Co to bude? Maximální stisk, drtit osu už do začátku. Druhá věc, co se vám může stát na rukách, je, že povolíte vlastně biceps, nebo respektive pokrčíte ruku a taháte v pokrčených rukách. To je nesmysl, může vám prasknout biceps. Ruce jsou vždycky napnuté. Představujte si, že váha je prostě tak strašně těžká, že ji musíte mít vyvěšenou v rukách jako v nějakých hácích. Další chyba, která je, tak je vlastně zaoblení spodních zad, že taháte do takzvaného sracího psa. Tohle téma je hodně diskutabilní. Horní záda můžou být mírně ohlí, je to podle naší fyziologie. Když celou dobu pracuji takhle na počítači, není skoro pro mě možný mít takhle rovný záda, ale měl bych si dávat pozor na spodní část, vlastně zad, na tu lumbální část, která se nesmí ohýbat, tam dochází potom k tomu, že obratle dřou nepříjemně na sebe a může z toho být velký průser. Tak, další chyba, která se může vyskytovat, je špatný odlepení činky, tím, že se snažíte s činkou trhat, různě škubat a kde si co si rozhodně nedoporučuji já ani vaše plotinky. K tomuhle úzce souvisí to, že začínáte vlastně mrtvej tah tím, že vystřelíte prdel dozadu, zadek vám jde dozadu a dostanete se tady do této pozice a pak se to snažíte škubat nějak takhle. Takže místo toho, byste udělali správně na tohle a táhnete nějak takhle, pak se vytřepete nahoře. Nikdy se vám nepovede dostat činku do správné pákové pozice a budete se s tím rvát. Existuje potom ještě spousta chybiček s dýcháním, lidi se předýchávají, jdou něco zvednout, pak omdlí a tak dále. Takže tohle jsou takové nejčastější chyby, které můžete dělat na mrtvém tahu. Samozřejmě každý je individuál a dělá ty chyby trošku jinak nebo trošku jiný. Pokud budete mít nějaký dotaz, klidně pište pod video. Pomůcky. První pomůckou, kterou budete potřebovat, nebo pokud to myslíte opravdu vážně, kupte si kvalitní boty na deadlift, doporučuji boty s plochou podrážkou, teďka momentálně tahám tady v těch sabech, jsou dobrý, hlavně nemají žádný podpatek, takže se krásně dostanou na podložku. Boty jsou základ, když tak tahejte bez bot, ale netahejte v dřepových botech, pokud nejste spěrači, je to kontraproduktivní.
Tohle je první pomůcka. Druhou pomůcku, kterou můžete vidět často na powerlifterských závodech, tak je pudr na stehna, aby vám to líp klouzalo. Jo, pokud máte tady legíny nebo něco takového, tak na to si pudr nedávejte, to vám nepomůže, ale na holí nohy určitě pudr pomůže hlavně při dotahu. Tak, další pomůcky, co můžete vidět často, tak je opasek. Opasek doporučuji lifterský o šíři minimálně 10 cm, aby vám pěkně podržel střed těla. Tady tenhle je povolený v IPF, je to vlastně SBDčko klasický, jeden z nejlepších opasků, jaký jsem kdy měl. Co se týče dalšího opasku, tak doporučuji neopren, hlavně třeba tady není teďka moc teplo, mám ho vlastně kvůli teplu, tento můžete nosit v podstatě celý trénink, pěkně vám příjemně prohřeje střed těla, záda a břicho a je to lepší. Pozor, tenhle opasek na soutěži v silovém trojboji není schválen, takže ho můžete mít pouze na tréninku anebo pokud jste stranu. Další pomůcky uchopový, hlavně na těžký tréninky, třeba do tahu nebo u strongman tahu, tak jsou trhačky. Trhačky můžou být buď to tady tyhle jednoduchý, jo, který mám, nebo osmičky. Osmičky jsou výborný, tahá v nich třeba hlavně Eddie Hall. Tyhle mají jakoby širší využití, protože osmičky máte čistě jenom na mrtvej tah. Tak, jak uvázat trhačky? Pro spoustu lidí to může být velký problém. Pokud máte trhačky, tak určitě tahejte nad hmatem. Jo? V trhačkách je zbytečný, abyste tahali střídavým úchopem. A jak trhačku uvázat? Jo? Dobře si ji zatáhněte na ruce a jdete vlastně pod činku. Jo? První jde pod činku a přetáhnete takhle, chytíte palcem a vidíte, že mi to tam drží. Další dobrá pomůcka, která se mi osvědčila, hlavně na ty nejtěžší tahy, tak jsou zuby, jsou to chrániče zubů, používám to na každý v podstatě velký tah nebo každý velký zdvih na soutěžích, chrání to moje zuby, můžu se do toho líp zakousnout a ještě v tom se do mě mluvím. Tohle jsou zuby a perfektně špatných tahů. Ještě tady máme poslední pomůcku, což je vlastně čichací sůl nebo špavková voda. Pozor, musí to být špavková voda, ne čistý špavek, to by vás mohlo pěkně poleptat. Je to moje oblíbená pomůcka. Voní hezky. Jdeme na to. Tak, teďka už víte, jak na to, máte dobrou techniku, máte zápal do toho a je důležité, abyste makali a nevzdávali to hned po nějakým prvním nezdaru. Ještě vás namotivuju světovým rekordem, který je momentálně 500 kg, to je neuvěřitelný, drží to Eddie Hall, vlastně strongman britský, a můj osobní rekord na tréninku je 400 kg, takže rád bych se mu přiblížil a prostě šel do toho. Napište mi vaše osobáky, mějte se krásně a těším se na vás ve třetím díle.